Tak. Zdravíme. Máme tady jedno. Extra Ostré chili. 9 papriček z 10. A osvědčeno. Danda to vyhecovala. A tady máme 2 lžičky. Ten, kdo má KFC. rád opravdu ostré, sáhne po tomto ohnivě ostré chili. Báječně se hodí na maso i na polívky. Teď jsme to polívku měli a jdem to rozjet dál. Tak pozor. Tak dávej. Moc to teda nejde. Hlavně důležité je, aby na obou lžičkách bylo stejně chili. Prosím tě, přestaň a sypej. Takový mrhání z chili. Hele, já to To mohlo být na tolik polívek. Pozor. Už to sypeš, no, to taky stačilo. Na jednu polívku stačilo tohle, prosím. Co jsi právě vysypal? Tak. Tolik ještě. No, hele, už to tam sypeš 2 minuty. No jo, vím, že. Prosím tě, už to radši nesypej. Tak počkej, tak budeš sypat ty? Nebo já Počkej, mám... když já to tady uhladím. Uhlaď to. Musím to uhladit. Tak, ne, drž. Teď ty. Drž. Co mám držet? No to uhlazem. Ty vole, to nedám. Jo, dáš, já to když tak dám za tebe, jo? Tak jo, tak Jo? jsme domluveni. Tak když nebudeš moc, tak já to za tebe dám. Ty vado. Jsi si jistá. No samozřejmě. No co je? Ale ne, že to schválně nedáš. Ten, kdo má rád opravdu ostré, Už jsem teď... stáhne potom to ohně chili. Ale počkej, ještě. Já to chci tam. Počkej, co tady ještě máme? Každopádně je to bio, takže je to v pohodě. Uhlaď mi to. Jako by se stalo. Už to lítá. Je tam stejně? No ty jsi to uhladila moc. Ale tak máme tam tak stejně, ne? Já se bojím. Tak Já se jdeme, bojím, že jo? už pak Tak budu mrtvá. celý, jo? Ještě tady to pak musíme vylízat. Takže challenge. Počkej. Nejdřív se na to musíme jako... High School Musical, ty. Tak jedeme, jo? A jako budeš to, ty si to dáš do pusy a pak to spolkneš? Normálně to dám, já to spolknu hned, ani to nepustím dávám. Jenom nasypneš do krku. Tak jedeme, jo? Tak už jsme hořeli uši. Jo, mě taky, já to ještě jsem 2, 1, teď. Já to mám na patře. Budu brečet. Zatím dobrý. Už to cítím pod jazykem. Už. Ne, Já hořím. ještě kecám. Tak teď. Chtěli jste se někdy cítit jako V ohni? bake? Právě úplně děsně hoří uši. Já hořím. Co? Krk. Mám to pořád na tom patře. Pláčeš. Já se musím vysprkat. Mě už ale. Chceš kapesník? Ne. Ne. Netrup.
mě bolej uši. Hrozně moc mě bolej uši. Neplakej. No, vidíš to? Mě hoří úplně celý obličej, chápeš? Ale fakt hoří. Já si úplně připadám strašně. Ještě No. no. Něco bylo na To stole. rozumí. Jako fakt. Tak to bych si nedala. Tak to bych si nedala. Neplýtvá. Já úplně tady cítím, jak mě to tady takhle to bodá. Takhle, tady všude. Tady. Hotovo. Zkoušeno 9 z 10 žen. Je fakt ostrý. Vyzkoušeli jsme to. A už je to jistý. Doporučujem. Přesně tak. Když bychom si měli Podívejte se pořádně na ten obal. Jo. To je něco fakt. od Red Hot Chili Peppers. Ale jo, to si něco pustíme. Počkej. Ta-da-da-da-da-da. Can't stop addicted to the shindig. Ty to umíš? Já ne. Fuj. Choose love, not Já umím imitation. snow. Víš snow? Mě pálí pusa. Hele, mě pálí takhle všechno tady takhle. Úplně tady ta část takhle. Je to něco úplně boží mě to pálí. To je úplně jistý. To jak kdyby mě zbičovali pusu. Tak jo. My se s vámi vážně loučíme. Náš dárek. A někdy zase dáme chili.